Zdravím vás lidi u nového videa, dnes se zkusíme nesmát. Halo, ja hlasila nová spravodajka, mírně vodavo, trošku. Lehce více vodavo, ale nevadí. Ale to bylo easy na naše smátí. Pepíku, no co je? No pojď, ne. Pepo, To je milé, hele, vstávej, Pepo, vstávej, jdeme, pojď ti říkám, no. to je milé. Pepíku, Jaj. dělej, no honem, ty prase, tlustý, líp. Jo, dneska bude malý raníčko, tak pohužiju vívíčko, a pořádně se vydrpat, a bobra se nechám podrpat. Jo, dneska rande, No, to je roztomilé doslova. rande, randíčko, je To jsou roztomilé. Wow. Ten, kdo umí něco vařit, tak teďka zvedne ruku. Oj, nepovstaňte, co umíte vařit? Asfalt, pane! Dobrá tedy, tak si postav silnici a jdi do prdele. Jaj, to bylo dobré. Jeden míček, druhý, třetí, 5, 12, tak co děláš? Ty vole, idiot, no piči, to jsem super pes, kokot. Takhle já předstírám, že jsem na YouTube milý a ve škole. Jep, oblaky. Já na YouTube versus já škola. Takže myslíte, že ten vagon s těma prvňáčkama zase vykolejil, kurva? Já jsem to jedna prvňáčka. Ty kurvený lipánky, pane bože. Kdo tohle jí? Hele, ještě jedno a nevolám ty lipánky do prdele, fakt, že už jo. No dobré. Jednou jsem šel s suchým kámošem na koncert. A ten mi řekl, tady něco nehraje. Dobré. Mám taky od Matlipsu na YouTube Shorts, těstíčko a pán. Koukněte se na to, když tak vám dám odkaz. Jestli toto sledují malé děti, kamo, tak hele, vy co máte 11, vypněte si teďka zvuk, jo? Patriku, no, víš, co udělá pan na vlase, když začne hořet? Nevím. Hoří taky. Tady jde vidět logika některých dubberů. Ale seru na to, ty vole. Já jí řeknu prostě, že ty banány neměly, ať si pro ně dojde sama, vole. Na starý kolena budu chodit na nákupy. Kamo, ne, já kdybych byl takhle u toho obchodu, tak já se nevracím. Já už tam jdu a koupím něco sobě. Problém, máme velký problém po celé škole. Nejde Wi-Fi. Toto je problém, když hraješ Bravo Stars. A řekněte mi, napište mi do komentu, kdo z vás hraje a kdo z vás nehraje Bravko. Hej, more, co to žereš? To je to zelený, ne? To je to dobrý. Hej, ty jsi vegán, já chceme taky vegán. To je můj biznis na YouTube. Takže brám. Poslouchej, more, mám nápad, more. Ale super, 9 odběratelů. Biznisy, kšefty, ne? Budu jediný pes na světě, pes vegán. Víš, kolik z toho vyjdeš ven prachu? More. To je konec, doufám, že... No dobré. Hele, já bych vám řekl, že si dáme ještě nějaké videa. Tak co teda mám tady? No, myšlník nesmrtí. No jak? Slovák si dal guláš a vyblil se do něj. A co na to řek? Ale čo? Vtipné. Že prý mám začít cvičit. Takhle bych mu dal zmrdovi. Jsem posral, ne? Já cvičit nepotřebuju. Mám A velmi milé. Jediný problém, který mám, je, že mám těžký kosti. Jo, přesně tak. Já, můj taťka, jsme byli v planetariu v Brnu, ne? No tak, tam jsme byli to
No, tak tam je váha, kolik vážíš na planetě, kolik vážíš na měsíci. A můj taťka váží tady na naší planetě 112 kg. Na slunci váží 3 tuny a on říká, že je na špatné planetě. V podstatě je to pravda, když na Marsu váží 41 kg jako já. Já když flexím za svýma znalostmi z vlastní vědy. No ty vole, on nedýchá, počkej, mě nedýchá, počkej, jak se to já už raz, dva, ale hodlá nám udávat. To je good. Aspoň to ani trapné. To je good. A začíná akce Demelník Fonder, takže šup, zasnout a spát. Dobrou noc, zlatíčko. Si myslíš, že o tom nevím, ne, kráva? To je pičos, vole. Co to je? Jsem náměsíčná, To je nejlepší. Toto je nejlepší memečko na planetě naší. Staré dobré časy. Maska. Kdo chcel to prkínko. To je moje mamka, hej. Rusko. Sovětský svaz. Jak když jsem naštvu. Jako blbeček, v ruce držím zvoneček. Až na zvoneček zazvoním, potom si ho Ne. Ne. Jelena samozřejmě. Jelena bude nahanit. Drž hubu, ty krávo. Zítra píšeme test a absence neomlouvá. Omlouvá jen smrt. Ale já budu mít rande, co když budu sexuálně k smrti vyčerpán. Tak budeš psát druhou rukou. A my říkáme, že za pár dní budeme spolu 25. Pochopí starší. Říkám ještě 5 let počkej a oslavíme 30letou válku. Sedí zajíček, ujetele, vítr mu fouká do uší. Jak rád bych řekl do prdel, ale vím, že se to nesluší. Jo. Prostě dobré, no. Takže ty jedeš na premiéru Avengers a ani mě neřekneš, abych jela s tebou, jedeš s nějakýma kámošema. Kamarádi mi před měsícem volali, že pro mě mají lístek a že to bude pánská jízda. A víš, co znamená pánská jízda? Že žádná čopka nepojede s náma. Moje vlasy jsou fakt pravý. Tvoje vtipy, ty mě baví. A věděli jste, že Fiala třeba taky nemá svoje pravé vlasy? Jako nefakt? On nemá svoje pravé vlasy. Jemu totiž furt vypadávaly. Zatímco Trump teda vlastně má pravé. K večeři? Ne. To co včera? Včera nebylo nic. Však se zvařila ve 2 dny. Když jsem byl malý chlapeček. Šukali ti zrneček. Proč je dnešní svět tak uchylný? Na skutku mě možná nejvíc to, že jsem taky perfektní kouzelník. Ukážu ti jedno malé kouzlo, tak se ti bude 100% líbit. Cítíš ten prst v prdeli? No a já mám obě ruce tady nahoře. Ježiš, ne. Mám ho popravit? Je pejsek. Zkus si to uvidíš, jo? No dobrý, na stranu my jdeme pryč, jdeme. Ahoj. To by bylo asi všechno, hele. Já bych řekl, že to je dost, ale ještě dneska vydám určitě nějaké video. Hele, pokud tady bude 100 odběratelů, jak jsem říkal, tak bude druhý díl můj Kit kanál. Jdeme se kouknout? Jdeme? Já myslím, že jo. Bros, vidíte to? Koukněte se na počet lajků, na počet odběratelů a na zobrazení. Víte, co to znamená? Dneska vydám toto video a
a můj Kit kanál číslo 2. Druhá část. Takže se těšte a já vás zdravím. Čau.